Já myslím, že dobře poznáváte mého dalšího hosta v dalším z dnešních hangoutů Google Plus z Rock for People z Hradce Králové 2013. Ahoj, Kaj Burián. Ahoj. Samozřejmě. Tak kdy jste přijeli? Já jsem tady byl včera už se podívat na block party a na ten večerní program a odjel jsem zase pryč a vrátil jsem se dneska odpoledne. To jsem se chtěl zeptat, co tě zajímá letos na line-upu nejvíc? Co tě nejvíc baví? Tak pro mě vrchol asi pravděpodobně celého festivalu paradoxně byla kapela, která se jmenuje Young Fathers, která vystupovala tam v tom jednom z těch hangárů včera právě mezi block party a 30 Seconds to Mars. My jsme včera s něma měli taky hangout tady. To mě bavilo hodně, ale asi spíš proto, že je znám a že mi to je vlastně jakoby blízký tím, že to není úplně jako mainstream a ta kapela má hroznou jako energii. Byť je to takový jako podivný mix hip-hopu, nějakýho elektra možná. Každopádně to mě bavilo hodně a jinak jsem chtěl vidět dneska Gaslight Anthem, který jsem viděl. Byl jsem se podívat na obě ty screamo metalový kapely, který mě taky docela baví a je fakt, že to po chvilce jako přestane bavit, takže jsem tak jako přebíhal tam a zpátky, no a dneska si dám ještě asi Billy Talent a hlavně chci vidět zejtřejší program, což jsou všechny ty kapely, které jsou jako Fouls, na těch dvou přesně tak, no. Ty hodně jedeš v nových věcech, v nové muzice, co ty nejvíc posloucháš třeba? Záludná otázka. Ale co jsi pouštěl cestou sem? Já jsem si pouštěl dneska ráno The Young Fathers, poslední desku nebo mixtape, který se jmenuje Tape 2, přesně tak. A jinak jako nejsem moc příznivec toho jako pouštět si kapely, který chci vidět na festivalu, tak si je pouštět jako před festivalem spíš jako... Je to něco jako vidět nevěstu před svatbou, že jo? Jak se říká. Trochu, no a hlavně potom jako se člověk vystavuje možná trochu jako zklamání, nebo naopak jako nepatřiční euforii, že většinou jako jsou kapely, které mají lepší desky a horší koncerty, anebo naopak jako, a já radši vyhledávám ty kapely, které mají lepší koncerty, jako které mají větší atmosféru, než poslouchat desky, jo. Takže a jinak krom toho jako samozřejmě poslouchám spoustu jako nových věcí a poslouchám hodně taneční muziku, to víš, ale spočítal bys, po kolikátý hrajete dneska na Rock for People? Nespočítal, ale jako je to to číslo asi myslím bude úctyhodný. Myslím, že jsme snad po sérii asi 5 nebo 6 let, možná i víc, jakože jsme vynechali loňský ročník, ne teda jako vlastní vinou, ale jak nám bylo doporučeno, aby jsme si udělali roční pauzu, což si myslím, že není na škodu, takže to celkový číslo nedám dohromady, ale pamatuju si Rock for People ještě jako na jiný lokalitě, v Českém Brodě. No. Vy se můžete taky ptát, klást svoje dotazy, psát do chatu na Facebooku a taky tady přes Google Plus Hangout. Jeden dotaz. Doporučuješ začínající kapela zpívat spíš česky nebo anglicky? Já si myslím, že nemám specifické doporučení. Myslím si, že když někdo cítí češtinu jako prioritní sdělovací jazyk, tak proč ne česky? Jako, má to velkou výhodu v tom, že média všeobecně to akceptují v Čechách jako líp. To je jedna věc. Druhá věc je, že tomu lidi rozumějí, i když dneska už samozřejmě lidi rozumějí hodně, nebo převážně jako všichni umějí anglicky, aspoň částečně. Takže si myslím, že to je jedno a je to vlastně každýho jako rozhodnutí, jako když někdo bude chtít zpívat francouzsky, jako proč ne. Ale je to vždycky o tom, že člověk má v sobě danou nějakou jako melodiku toho jazyka, a když se stotožní víc angličtinou, tak proč nespívá anglicky? Jako, si myslím, že to je jedno. A pokud samozřejmě ta kapela má nějaký ambice, že by chtěla vystupovat i mimo Českou republiku, tak samozřejmě ta angličtina je jako asi patřičnější. No. Napsal jsi někdy třeba byť jeden jediný v začátcích někdy český text, nebo píšeš furt jenom anglicky? Jsem paradoxně nenapsal žádný text v češtině v začátcích, ale napsal jsem takový krátký jenom jako featuring do jedné hiphopové skladby. S Vladimírem, že jo, co jste dělali? No, s Vladimírem to je jedna věc, ale potom jsem byl jako oslovený trafikem, abych udělal featuring na novou desku Dalika, což je jeden z těch dvou z Moja reč. A nebyl jsem jako dopředu upozorněný na to, že to má být jako refren, ale v češtině, takže jsem vlastně na to přišel až těsně předtím a byl jsem vlastně jakoby postavený před hotovou věc a musel jsem to v tom studiu, ale je fakt, že to byly asi jenom čtyři řádky, které vycházejí jakoby z toho daného textu, který už tam je, tak jsem to jenom modifikoval a naspíval jsem to česky, no.
Jak se ti zpívalo česky? Docela dobře. Dobrý. No, v pohodě. Co musí kapela udělat, aby vám mohla dělat předskokany? Někdo se tu ptá. Co musí udělat? To zní dost tak jako, že co musí udělat? No, já jsem zaslech, že existují takové praktiky jako u těch velkých českých kapel, že některý si za to nechávají dokonce platit. No, jako, nebo taková praxe jako byla dřív, jako já tady nebudu jmenovat tu kapelu, ale vím o jednom konkrétním případě, že tam to opravdu jako proběhlo a ta částka nebyla jako tender, úplně jako, jo? Tender a rozhodovali tam samozřejmě peníze a ta částka nebyla úplně jako malá. Tak to samozřejmě ne, já si myslím, že pokud budeme mít nějaký koncerty, nebo pokud jsme kdykoliv měli nějaký koncerty a hledali jsme jakoby před kapelu, nebo se nabízeli nějaký před kapely, tak samozřejmě u nás rozhoduje jakoby vkus. Na prvním místě prostě hudební vkus, jestli ta kapela jako konvenuje s tím, co děláme my. A nemusí to být úplně nutně totožný, ale samozřejmě jako mělo by to být aspoň podobný nějakou filozofií a potom nám hodně jako záleží na tom, jaký lidi jsou jako, jako persony, že samozřejmě, když člověk potom tráví jako nějaký čas na těch koncertech prostě opakovaně s těma lidma, tak je dobrý, aby ty lidi se rozuměli aspoň lidsky, no. Vypadá to, že tady nám někdo položí dotaz online audio, abych tak řekl. Slyšíme se, je tam někdo? Je tu někdo s dotazem? Možná se jenom ujistěte, jestli nemáte zaškrtnutý v pravým horním rohu mikrofon. To bychom se neslyšeli, ale zdá se, že tam asi nikdo není. Máš rád osobní setkání s fanoušky? Už jsi někde narazil na nějakého magora? Narazil jsi na nějakého magora? Tak já si myslím, že každý narazí občas na magora. Ale spíš je to tak, jako, že někdy člověk se potkává s lidmi, kteří jsou jakoby fanoušci, nebo jsou fanoušci, a přemíra alkoholu jim třeba trochu změní úsudek, takže se nechovají úplně patřičně při tom setkání, ale jinak jako obecně se tomu samozřejmě nevyhýbám. Měl jsem období, kdy jsem byl trochu jako zatažený a neměl jsem zrovna jako v lásce takový to jako takový ten hangout, jako přesně, jako hangout jako s lidma, ale ono to asi k tomu patří a samozřejmě jako když je člověk odtažitej, tak to může budit podezření, že je třeba nafoukaný nebo že mu ty lidi jako nejsou dost dobrý, což samozřejmě není pravda, takže od jisté doby se tomu nebráním vůbec, ale samozřejmě jako to má svoje hranice, jako když je někdo příliš jako vlezlej a nebo to je nad rámec nějaký základní slušnosti, tak se snažím to slušně jako ukončit jako podle mě tu pravou dobu. A proč jste se, to je takový spíš jako muzikantský teďka dotaz, proč jste se rozhodli používat na svých živých koncertech samply, ptá se tu někdo? No, my jsme měli období, kdy jsme měli, tuším, že dvoje klávesy, dva sekvencery a všechno jsme obsluhovali jako v reálném čase a stal se z toho docela nepřehledný guláš a na obsluhování to bylo docela těžký, jako byl to takový jako challenge, jako se s tím nějakým způsobem popasovat. A potom jsme natočili desku Moonshower and Razor Blades, která je vlastně na samplech a na spoustě jakoby věcí, které se nedají hrát živě, tak je postavená, takže jsme stáli před otázkou, jestli jako to všechno, co na té desce, jakoby zahodit a hrát jenom takovou tu syrovou kostru, což se nám moc nechtělo, anebo prostě se naučit používat jako sample, hrát s nima, což je obtížný jako hlavně pro bubeníka, potažmo pro celou kapelu a nějak jsme se s tím jako popasovali po samozřejmě jako několika pokusech, který nebyly úplně úspěšný, jako co se týče nějakého hardwareu a používání věcí na podu, jestli hard disk nebo počítač. Nebo kazeťák. A dokonce jsem viděl kapelu jako svýho času Test Icicles, která byla v Anglii velká, tam měla jako kamaráda, který byl schovaný za bednou a pouštěl jim ty spotky z iPodu, to bylo docela vtipný. A takže to bylo takové rozhodnutí, jako, které pramenilo z toho, že jsme měli prostě natočenou desku, která vyžadovala prostě hraní se samplerem, takže od té doby ho používáme. No. Kdy bude nová deska Sunshine, víš se? Neví. Nová deska je... se teda nějak jako usnesli, že by bylo asi dobrý ještě natočit třeba jednu desku, jako nevím, to je prostě to rozhodnutí, jestli dělat věci dál nebo nedělat věci dál, může přijít úplně jako zčista náhla. A my jsme teda jako po, tuším, že roce a půl, jako co máme od poslední desky nebo roka tři čtvrtě, tak jsme jako říkali, že asi máme nějaký ještě vnitřní pnutí se pokusit jako nějaký věci udělat, takže jsme říkali, že na tom pomalu jako začneme dělat jako v průběhu hraní a jiných povinností, které máme a uvidíme prostě, kam to povede a jestli to vykrystalizuje v to, že prostě natočíme nějakou desku. Ale myslím si, že jako bychom chtěli. Takže
ten horizont je samozřejmě otevřený, ale myslím si, že třeba na začátku příštího roku, že by něco mohlo být. Tak se budeme těšit. Tady je dotaz, který se mě líbí. Není vám parno v těch úzkých kalhotech? Já teda kalhoty nemám, tak je tam množné číslo. nebo ti vykání. To bylo vykání. Ty už jsou tak jako tak jetý, že už je to druhá kůže, takže ne. Takže vy budete za chviličku hrát, na jakých vlastně hrajete stage? Hrajeme na YouTube, nebo v YouTube stanu, nebo YouTube stage, což je ten druhý menší stan. Hrajeme 21.15, tuším 45 minut. Skvělý. Držím palce s koncertem. Děkuju, že jsi udělal čas na hangout. Já taky děkuju. A my se uvidíme v dalších hangoutech zase příště. Díky. My se uvidíme, pokud jste tady, tak 21.15.